Boys, vítej tu dalšího videa, mým jménem Marvix, pořád ten stejný nechlazený Marvix a dneska tu máme další item shuffle, akorát že jdem block shuffle. Boys, vítej tu dalšího videa, mým jménem Marvix a dneska tu máme další block shuffle. Block shuffle! Block shuffle? Block shuffle, kámo! Klasická block shuffle. Boys, vítej tu dalšího videa, mým jménem Marvix, dneska tu máme další block shuffle. Jak vidíte, jsme tady v hojným počtu. Je tady se mnou dneska maestro Mega Skucí. Dobrý den, předstupte, pane. Čau! Můžete jít zase zpátky. Tým Konátor! Vedlouhý. Čau! Kasper Fatlex Galactus a jdeme na to! Dneska jdem block shuffle, a jdem block shuffle v modu versus. Pro ty z vás, co nevíte, co je mod versus, tak to znamená, že bod dostane pouze ten, kdo splní tento item jako první. Je to poměrně jednoduchý. V tabu, když dáte tab, pánové, tak vidíte, kolik doma bodíků hrajeme na 5 vítězných bodů. Na stream poměrně dost, řekl bych, že 5 vítězných bodů. Mají všichni nula. Ano, ale musí mít jako 5 ve finále. To je to PvPčko. Ale ty si budeš mi to krást? Musím ten jeden na to pryč. Je tady PvPčko, pokud se nejmenuješ Týmko. Jako PvPčko je zapnutý, ale zbytečně bych se nezabil, je to takový jako... No dobře, protože ty jsi jako ten, co zbytečně zabíjel, tak se ptám, pro jistotu, chápeš? Týmko, nemluv. Ale Týmko má v tomto Týmko... pravdu, Marvix ho prostě bezdůvodně popravil dozad. Jo, a Galactus se mi vyhrážil, že mě jde zabít, kámo. Galactus, ty jsi mě zabil. Týmko je hrozně na hlas, kámo. Bys prohrál, kdybys něco dělal, tak bys třeba neprohrál. A Galactus je taky hrozně na hlas. A co když ty na... Máš prostě nahlas, není to naše chyba vůbec. Kamo, doslova, celou dobu jsi tady řešil, o můj bože, jak nainstaluju ten mod do toho, a byl hrozně potichu, a najednou prostě, se zavlo natáčení, ty jsi strčil mikrofon do krku, kamo, za mandle, vole, a začal se toho řvát. No, tak... Jodlovat. No, skoro. To tady dlouho nebylo, jsem si teď uvědomil vlastně, to jsem tak to jako je... vytáhl prostě už mím, prostě už byl v rakvi na pohřbu a teď zase stal smrtný. No, já nevím, proč prostě připomínáš chudákovi Galactusovi tyhle z jeho špatný prostě, příhody životní. Já nejsem chudák, já jsem na tom, já jsem jako to vyhrál. Vydělal, takže... chápu. Počkej, já jsem jako ne, ten argumentační souboj si opravdu nevyhrál. Cože, to z toho hus, no tak to je jasný, že husí odlujou. Jak jsi to říkal, že husí odlujou. Protože jsem neviděl, co jinýho říct. Co jinýho vydělali, jako. Že i my jsme to nakonec museli uznat na kolu SMP. Jako reálně se to řešilo tak kurevsky dlouho, že všichni řekli prostě jo, dobře, Galactusy, husí odlou, vole, proč ne? Kámo, já to nechci znovu otevírat, ale jako budu se bránit, jako začínáte. Jo, budu se bránit, a? Pozor. Že já to nechci znovu otevírat, ale... No, tak ale, jo, ale, to ale pokud si myslíte něco jiného než já, tak vás zabiju. To tak v důležitých věcech, že jo? To jsou velice důležité věci, no. Kamo, co já se nedozvím prostě při hraní s Galactus. BOOM! Ne, smutný. Já už jsem to zařizoval. Tak. Já jsem si všiml, že jako docela dlouho nikdo nedělal ten item. Nevím, no. Já jsem poměrně dlouhou dobu běhal po červený terakotě a říkal jsem si, co se kurva děje, proč to nefunguje. No, já jsem možná reálně prohrál jakoby na RNG, protože já jsem jakoby vytěžil dost gravelu na to, ale z jednoho mi padl flint a kdyby mi nevypadl, tak to podle mě mám, protože už jsem měl takhle ten powder, což je velice unlucky. To je velice unlucky, no. Já jsem si nebyl jistý, z čeho to kraftí, takže jsem se na to vykašlal prostě, no. Okay. Čau, skuce. Ahoj. My tady s někým podle mě tak jako felíme vlastně ve vesnici. Jo. Ahoj, Galactusy. Ahoj, rozdělíme z Tyrony? Jo, mám 5, tak ti dám 2. Okej, to je fér, děkuju. Já si z toho sem dělám nůžky, možná jsem chtěl volat ještě jeden navíc. Já jsem si reálně šel udělat jenom nůžky k tomu golemové. Já jsem si taky chtěl udělat jenom nůžky. Tak to jsem ti mohl říct, že jsem dostal 3 a dát 1. Kam, proč to nepadlo? Ale to si vraťme, já jsem dostal jenom 3. Neříkáš, že se to stalo. Bych neřekl, že vyjde zrovna, ale... ale tak zkusit jsem to musel, veď. No, to jsi zkusil. Ne, proč? Ne, to zpátky. Proč vytavuješ tyhle dávné věci? Tento příběh je smutný. To hrazně se tedy. No, super. Haló? No. No, počkej, tak je to blok nebo item shuffle? Blok shuffle. Blok. Musíš na tom stát? Ah, ale stojím, kámo. Šťastně, zkusil.
Brown mushroom. Jo. Hmm. To nemám. On ten banner má taky zvláštní hitboxy toho stání, já nevím, proč si je to bokl do stolu. To protože jsem to měl v inventáři, stál jsem na tom, všechno možné, kámo, vytřel jsem si s tím prdel, ale prostě nic to nedělalo furt. No ale to nemáš dělat, skuce, ty máš na tom stát, ne si s tím vytírat prdel. Je pravda, že vytírat jako si prdel je fakt divný, skuce. No, tak je to banér, ale tak jakože prostě máš to ale tak v Minecraftu, jako to je lepší, než to neutřít vůbec, teda podle mě. Kamo, já jsem v Minecraftu třeba nikdy nesral. Taky přemýšlím o tom, že ještě kamo, jsem neměl tuhle potřebu. Kamo, ale neříkaj mě, když jsi byl malý, tak zneházel cocoa beany z inventáře, ještě když vypadali jak hovno, kámo, to dělal každý. Dobře, neříkám, že jsem to nikdy neudělal, tuhle věc. Ale taky, ale taky bych chtěl, počkej, taky bych chtěl ještě jedním nechem podotknout, že na to nejsem vůbec hrdý. S odsupem času. Zároveň je rozdíl s tím, že předstíráš sraní a tím, že sereš, jakoby víš to. Kamo, rozdíl je předstírat sraní kokopínem a druhá věc je prostě vzít si bílej banér a dělat, že je to tohletí papír. Můžete prostě tak ignorovat to, co řekl Galactus, kámo. Co řekl Galactus? Zopakuj to. Ne, tak jako, že občas to třeba do toho hodí, že by to bylo takové jako zajímavý, že jo. Jo, to je super. Skluci, mám pro tebe akáciové saplingy, kdyby si chtěl. To je dobré, děkuji. Já jsem si mohl vzít nějaké akáciové dřevo do zásoby. No zrovna ty bys si to opravdu vzít mohl. Ty vole, bilč, já si beru bilč do zásoby. Tak, tak chceš ten sapling? Já jsem jako strategicky nevzal ještě nic do zásoby. Stovky v kakou nějaký třeba. Můžou být, podle mě. Já bych taky řekl, že by to je. Kamo, dřív v Minecraftu byli, ale nevím, jestli teď, podle mě. Jako takhle, dlouho jsem žádnou hubu neviděl v kejvě. A taky ne, právě. Jako fakt dlouho. Oni se tak dřív množili, že se dá právě jako do tmy, a oni se tím. Ten bouk funguje furt, ne? Pořád není. Nevím, já jsem dlouho nemnožil houby. Já jsem vždycky jenom jako bone mealoval, že já jsem taky vždycky bone mealoval, ne? A to potřebuješ dát do tmy, že jo? Jako sami nevyrostly nikdy, si myslím. No, jasně. Jo, ale jakože dřív to fungovalo, že jsi dal do tmy a místo jedné houby jsi tam měl třeba tři malé houby, ještě když prostě nemohly být velké. Jo, takhle. No tak to už je hodně OG. Je to hodně OG, no to je naposledy, co jsem nežil houby totiž. Ten bone meal nebyl, ani bych řekl. Kamo, to podle mě jako půlka chatu, nebo diváků tady na YouTube, tak ještě nebyli na světě, kámo, v době, co ty smnožil houby. Ty vole, já to moc nevidím tak jako tady houbatě. Já si pamatuju, že jsem se minimálně jako o to pokoušel takhle množit ty houby, že to prostě strčíš do temnoty, ale nepamatuju si, jestli to fungovalo. Do temnoty. Typek prostě jim udělal obřad, kámo. Hodil je do vojdu prostě. Já tady mám dokončitelný portál, vole, přemýšlím, jestli ho využiju nebo ne. No asi ne, seru na tebe rebele. Ty houby najdeš, jakoby. Jako jo, ale chybí mi jedna láva. Tak to není moc dokončitelný. No, je dokončitelný, protože tam chybí reálně jeden obsidian, že jo? Každý je dokončitelný. Mám vinu jeden obsidian. Kamo, jako... Ano. Galactus, jako, ano, každý je dokončitelný, ale... nech to bejt. Já tam taky právě moc málo nevidím logiku, že vlastně basically na každém bloku je dokončitelný portál podle této logiky. Já vzdávám tuhle komunitu lidí. Kolik bloků tam musí jako být doplnitelných, aby byl dokončitelný? No, podle mě tam musí chybět třeba 2-3 bloky, aby byl dokončitelný pro tebe. Aha, jo. Tak už jim. Že prostě Mára tripuje, jsem z toho jako vyčetl. Já jsem o rok starší než Minecraft. Yeah. Minecraft vyšel v roce 2013, takže ty jsi 2014, 10 let? 2013, prosím. 2009, že jo? 2009 no? Jsem chtěl říct samozřejmě. Ale tak to se přeřekneš, no, 9, 13. Ale nebylo 13 full release, to bylo nějak 11, 12, 13, něco takové. Podle mě 13 bylo full release, no. Že jsem se poplet. Jsou ty houby. No jako to někde budou, ale... Ale umího... Prostě. Podle mě umího akáciového stromu ta houba určitě nebude. Něco na tom bude. Já tady se můžu pana Lososa zeptat, jestli by nepodělil se mnou houbu, ale nevidím to úplně. 10 sekund. Jo, ono se to change, jo, po nějaký... Ano. Já jsem vůbec zapojil, že to je Kasper, kámo, on se vůbec nezapojil do jo, konverzace. Protože to je pro mě složitý, že jo, protože já vůbec... Green bed, okej. Okay. Ty vůbec green bed, tak jo. To přesně nemám. To by bylo... Já bych to za... byl schopný zařívat. Zelený barvy opadá z čeho, když tak? Z kaktusu. Z kaktusu. Jinak podle mě zelený barvy nezískáš. Nezapomeň na okurky. A tam je světle zelený. Full release Minecraft byl v roce 2011, GTA 5 vyšlo 2013. Děkujem, chat.
Jako z ničeho jiného, než kaktus to nepadá, jo. Podle mě více vyšlo v roce 2013, než GTA 5 chat. No ale expert. Tvůj chat zná jenom Minecraft a GTAčko. Na tom asi něco pravdy bude. Kamu děláš si brdel, teď jsi se obarvil vlnu! Teď se použil všechno zelený barvy na vlnu! Já jsem se obarvil až tu postel rovnou, excuse me. To mě nepadlo, děkuji za info. No já jsem našel kaktus, takoby ještě. No já vím, kde jsou kaktusy, oni jsou daleko, takže já na to kašlu a dozbírat jiné věci. Taky na to seru, vole, odcházím od seru, prdele, pak jsem na sraný, teď je smutný všechno. Dobře, tak jo, sedte na to všichni a já si to udělám. Děkuji. No tak se udělej, tým kosti, nemáš nula bodů, vole. Já s toho vážím, se šlechtit na gesta zvaží. Docela mi jde tato videohra. To je o nula víc, než má Kasper, kámo, ty vole, týmko, ty jedeš. Já jdu nazbírat stack vlny. To je problém. Jeden z vás to hraje poprvé, takže ten má právo být špatný. Já mám takový menší problém, já neznám ty nový craftingy lehce, ale to je takový decentní problém. Máš knížku. Máš knížku. No, ale tam nejsou všechny unlocklý, ne? No jsou unlocklý minimálně, jakoby ty vidíš tam... Máš. No ne, vidíš tam, jako, který, na který nemáš, ale nejsiš daleko. Já ještě taková klasika, Kasper, abych tě tady zasvětil, když máš konkrét nebo terakotu, tak musíš být hrozně zmatený, jak se kraftí které, prostě nesmíš vědět, i kdybys věděl, jo? Jo, přesně tak to dělá. Tak se na to prostě musíš ještě zeptat. Jo. To je pravda, to dělá Galactus vždycky, no. Ne, já jsem to vypíkal. Já jsem to nemůžu stát, že jsem to vybral prostě do inventáře. Strip Mangrove Wood, super. Jak vypadá Mangrove Wood, to je ten růžovej jeblej hnusnej? Ne, to je ten novej. To je bažina. Bažina. Tak bažina, no. Červená. Ne, jediný, co vím. Jo, no tak bažinu tady definitivně máme, jakoby, no. Mně se líbí, že Mára řekl, to je ten nový hnusný, a Kasper řekl, ne, není. Jako kdyby ty vole to růžové dřevo nebylo novější. No nejnovější? Není, ne? Jo. Cherry je 1.20 a Swamp je 1.19. Aha. Oba je nový. Jo, kamo všechno, co do Minecraftu bylo přidaný po verzi 1.8 je pro mě pořád nový. Jo, kamo, přesně tak. No i PvPčko. Samozřejmě, že to je nový PvPčko, jako jaký to je PvPčko, když nenový? Nejnovější. No to je podobné. Jenom bych chtěl říct, že teď už je pro mě ten portal, o kterým jsem mluvil, dokončitelný. Našel jsem jeden obsidian. Nice. Ale už nemám ten portál, ale dokončitelný teď. No, tak až ho najdeš, tak můžeš jít do Netheru a tam najít Mangrove Mangrove. Tady je 1v4 Manhunt, kámo. What? Tady skeleton utěká před 4 vlkama a hrozně panikaří u toho. What the fuck? Někdo otevřel šiprek. S ním? Někdo otevřel šiprek, takže prostě Manhunt se zastavil. Kde jste otevřeli šiprek? Já jsem otevřel šiprek, to se nesmí. Kámo, nesmí, protože se lehne server. Co mám vědět? Musíš nás upozornit dopředu vždycky. Já. No, kámo, mě to Manhunt pokračuje, kámo. Manhunt pokračuje. Ten plody, vole. Stane to se, no. Tam to je amatér, ten Kasper, pro boha živýho. On neví, že prostě skutečně server nefungují. Ty, kdyby to nikdy nehrál, co? Tam si vyhráli. No počkej, vy jste mi teda flamili, že mám stejný počet bodů jako Kasper, jo? Ale Galactus teda má taky nulu, bych jenom chtěl zdůraznit. No, já bych chtěl říct, abys buď bylo ticho prostě, no. Já bych chtěl říct, abys buď ticho. On má právo na to. Hele, kámo, já jsem vyloženě měl ten konkrét v ruce, kdybych se na to stoupnul místo toho, abych to těžil, tak bych to měl dřív než vátě. Kámo, jak dlouho si bržíš jako breče dohledně toho? Jako, tak potrvá to? Chceš kapesníček? Já bych chtěl ocitovat svého kamaráda Ebana, vybreč mi řeku. Já si myslím, že to se hodí. Breč víc, Amerika potřebuje... Amerika. Držu. Amerika? Ta potřebuje jakoukoliv pomoc, Amerika v dnešní době bych řekl. Afrika potřebuje vodu! Ne, jako pokud prostě ty brečíš a chce to Amerika, tak počítám, že brečíš ropu, ale jako... Jinak nevím. Kamo, podle mě jestli brečíš a chce to Amerika, tak reálně jako chce peníze, ne, s tím jejich dluhem. Jak moc je Amerika zadlužená? Hodně. No, docela hodně, no. Amerika je dosáhla tak zadlužená, že když byl Trump prezidentem, tak přišel o většinu svého mění jenom kvůli tomu, že byl prezident. Tam je to jako bouračka, podle mě. Jo, tak Amerika jde hodně, nebo jako hodně do prdele, asi silné, ale to je prostě něco jako Španělsko, toto tisíciletí, prostě Španělsko v 90. není Španělsko dneska třeba. Celkově tyjo, i ty daně v Španělsku jsou insane, tyjo. Ale. Jaký má nastavený ve Španělsku daňový systém? Tam je wealth tax a podobně, víš, tam daníš třeba jako 50%, kámo. I víc. Ula. To není málo, no. Tak to je prostě opak Malty, tam prostě se přestěhuješ, když chceš platit víc. Ono jako fakt, jo, když tam chci stěhovat, jak si to asi rozmyslíš, no, na full time.
A není dobrý se tam přestěhovat a nechat si občanství prostě někde jinde. No ale ty pokud tam seš díl jak nějakou dobu, tak tam musíš... A nemůžeš prostě jezdit na naši domů? Můžeš, samozřejmě, ale musel bys tam jezdit co nějaký, ty tam nesmíš být díle jak 3 měsíce nebo něco takovýho. Tak jednou za 3 měsíce si zaletí domů v pohodě, ne? Ne, to není, ale ty nesmíš přesáhnout jakoby celkovou dobu v té zemi, jak jsou 3 měsíce, že jo? Ty chápeš? V roce tam nesmíš být díle jak třeba 3 měsíce. Určitě to nějak bude omrdat, ne? Ne, já jsem měl jednoho člena v rodině, který tam Češi, bydlel. My bychom to nějak mrdali, ale... On tam právě jako bydlel a potom jak to šlo, jak celá ta zem přišla tak jako pomalu do hoven, tak to taky dičtul radši. Light blue glass terracotta. To je moc slov na mě. To je jako co? Jo, to je víc než 3 slova, to já nekomprehenduju. Já tady v hlavě jako kombinuju to, co to znamená, prostě, že to je blue, která je light, a ještě to je glazed, prostě, to je tak annoying. Je to lehce annoying, no. Jak se dělá terakota, ale tam jinak... se zrovna nevím, jak se dělá. A proč jsi si prostě nenazbíral v terakotě biomu? No jo, jako já ji vlastně mám, ale já potřebuji tu light blue. To může jako obarvit tu třeba orange na light blue? No jasně. No, takhle to nějak úplně, ale tu obyčejnou jo. A co je obyčejná? No obyčejná. Prostě nemá. To nemá žádný adjective prostě. A tak to v tom biomu není ani ne? No, jak to tam není? To je tam nejvíc. Já to mám jako 40 u sebe z toho biomu. A jak slyším Máru, tak se ani nebudu snažit o tento blok. Já se snažím přežít. Já jsem zase si stěžil pěšně opačným směrem, to je úžasný. No nic, už se mi to vypíká, chlapi, číči. Počkej, to potřeba lávit. To bude úspěch, pokud dám jeden blok, tyhle. Jsem jako měl modrou barvu, no ale nějak jsem dnes to brala, takže... Jako to potřebuji lapis a ten jako fakt nevím, kde se hnat momentálně. Nebo kytku. Kamo... Modrou. A jo. Já jsem si myslel, že jsem fakt blbej na Minecraft, ale když slyším budu mluvit Timka, kamo, tak se cítím fakt hrozně dobře najednou. I kolik tady chybí obsidianu? Ať vím, jestli to je dokončitelný nebo nedokončitelný. Ne, ale jako zase na obranu Timka, tak on tu hru jako podle mě moc nehrál nikdy, ale v PvPčku by tě hrozně rozmrdal třeba. Jo no, možná protože jsem důchodce starý. Tak jo. Mně se líbilo, že Mára prostě zalhal, že se mu to vypíká a čekal, že to bude fungovat. já jsem nemohl najít modrou, kámo, celou dobu prostě. Počkej, a Grey je taky kitka? Kamo, Grey je barva. No já to chápu, říkám. Ale jakože jestli taky potřeba na tom kitku, nebo to můžu nějak vytvořit. Vytvoří z bílý a černý. Okej, jdu na to, děkuju. Bílá kitka a černá je taky kitka, ale černou kitku nedoporučuju hledat. Já jsem našel černou kitku. Ne. Ty jsi našel černou kitku? Mhm. Tak tady taky nemám. Kamo, jsem smutný z tohohle videa. Jsi smutný, že jsi nevzal tu modrou kitku. Kamo, ona má tu... Já jsem smutný, že jsem si nevzal ani červenou kitku do prdele! Co to je? Hezku, jsem mrtvej. Ale já jsem na tom bloku stál 3x třeba. Fatlax vyhrál, vole. Ale co to jak vyhrál? To je močka, já jsem si na to teď postavil, kámo. Ale on si to prostě načítoval, já jsem na tom bloku byl 3x, kámo. 3x jsem stál na té vlně. Kámo, já jsem... Teď jsem se na ní postavil. Tohle video bylo jedno z nejsmutnějších videí, který kdy vydám na svém kanále, takže doufám, že se si ho všichni... Tohle bylo nejhorší video, který jsem kdy ve svém životě natočil, takže doufám, že se vám líbilo, protože mě se moc nelíbilo. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj.